Já chci jenom upozornit, jak jsem psal na ty, co se týče těch věcí, jako v té fotografii, že ten kanvas se ve vesměs ale týká jako textových věcí. Tak jestli. To je v pořádku. Já jenom, že jako, jsem měl dvě takové jako zajímavé věci. Jednak jsem byl na plzeňském fotofestu, kde se jako hodně fotografové bavili o tom, co pro ně AI jako znamená. A zároveň jsem chodou okolností byl na strašně zajímavý marketingový přednášce na to, jak se dneska marketáci dívají na použití umělé inteligence. A určitě každý máme nějaké svoje zkušenosti a, a mě tyhle ty pohledy, co jsem slyšel, docela jako bavily. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu technologického podcastu Tech Guys. Tentokrát z Prahy zdraví Honza Březina, ahoj. Tentokrát zcela nečekaně Kicum z Prostějova. Čau. A jak vidíte, tak já, David, už jsem zpátky zase na letné. Čau. No, je potřeba zdůraznit, že my s Kicumem máme zabaleno a, a David ještě nevybalil, jo. takže to, že jsme se potkali v Praze, je takový jako malý zázrak, ale říkali jsme si, že je to potřeba. Protože ve světě umělé inteligence to opět vře, objevují se nám tady nové věci, nové funkce. Mně třeba osobně, byť to není úplně jako nej, největší novinka, strašně zaujalo video od uh, Nvidia, kde dva nějaký takový docela zvláštní inženýři ukazovali, jak uh, nějakou uh, umělou inteligenci honějí lokálně na jejich grafické kartě a má jim pomáhat vybírat fotky a, a, nějakým způsobem je třídit. Což na jednu stranu to video bylo takový jako trošku geekovsky creepy. <laughs> bylo vidět, že ty dva nejsou fotografové a, a ty příklady, které tam ukazovali, rozhodně nebyly moc z praxe. A kdyby se to dělalo tak, jak to ukazovali oni, tak by to jako vůbec nedávalo smysl. Na druhou stranu ten lokálně honěný model vypadal, že jako fungoval překvapivě dobře. A, a že ta odezva nebyla tak strašná, jak bych čekal. Teda pokud to opravdu běželo na tom notebooku, na kterém to tam ukazovali, což předpokládám, že to tak bylo. Mm, jak tomu mám teda jeden příběh ze, řekněme, svého odvětví, a to, že spousta lidí se docela ještě dobře zbavila těch mining rigů, tak jak se těžily některé ty kryptoměny <hým> na těch grafických kartách. Bitcoin už nějakou dobu ne, ten se těží už jinak, ale spousta prostě těchto těch lidí měla nakoupený prostě ty grafiky a docela dobře hmm. se toho teďka zbavovali díky tomu, že spousta lidí si takhle potom doma hrála prostě s těma lokálníma modelama a ten rýk není nic jiného než počítač, který má osazených třeba 6 nebo 8 grafických karet. To je první věc. A druhá věc je, že někteří těžaři Bitcoinu a jiných kryptoměn třeba ve Spojených státech se připravují na ten AI boom tak, že vyhrazují v těch, v těch střediscích, v těch, na těch mining farmách už jako nějaký oddělení nebo celý haly, kam se znovu budou zase stěhovat zpátky ty grafické karty, protože údajně prostě vzrůstá ten požadavek na to, že uh, prostě ti lidi budou chtít nebo budou mít zájem zase o ten výpočetní výkon na těch grafikách. Takže uvidíme, ale možná tady zase vyroste jako jedno zajímavé odvětví, což je velmi špatná zpráva pro všechny hráče počítačových her, protože grafické karty zase budou drahy. <laughs> Ještě pořádně nezlevnil, je už za sebou drahý. Přesně tak, no. Já jsem tady minule vykládal, jak jsem si nedopatřením pořídil nejdražší grafiku, <laughs> tak jsem rád, že vlastně to byla dobrá investice. Ano, a, a že přesně tak, budu to byla investiční grafická karta. No. To je něco jako investiční kojka při, hele. to prostě se nemůžeš spálit, to je jenom počkáš na ten správný moment a pak prodáš. Přesně tak. No, takže já jsem na to jako strašně zvědavý, protože ve světě těch velkých modelů se samozřejmě něco děje, ale takový ten jako wow efekt si myslím, že už máme trošku jako za sebou, ale pokud bychom ty věci jako dokázali uh, nějak efektivně používat lokálně, tak pak si myslím, že se tam otvírá jako obrovský prostor pro nějaký úplně jako nový varianty nasazení a nový use casey. Já jsem teď zrovna zase řešil s nějakým klientem, že teda on nechce, aby jeho kočičky a pejsky rozpoznávala u mě inteligence na cloudu. A my jsme si řekli, že dneska neřekneme to jméno té jedné firmy, který neřekneme, tak já jsem ho ujišťoval v tom, že tahle ta firma to zrovna jako na cloudu nedělá, ale, ale jako Vůbec se nedivím tomu, že ty lidi jako z tohohle mají trošku strach. Mě v tomhle neuvěřitelně dostala, teď běží minimálně na sociálních sítích nová reklama na Mercedes, v který hraje Antonio Banderas. A hraje tam jako starýho otce svoje, svojí mladé progresivní dcery, která mu kučí Mercedes. A on zjišťuje, že ten Mercedes s ním mluví a že on o ní všechno ví. A ten Mercedes mu vyžvaní, kam jeho dcera chodí cvičit, co má ráda k jídlu, s kým se kamarádí. Jo? A, a vlastně celá ta reklama říká, vaše auto o vás ví všechno a kdokoliv si do něj sedne, tak mu to jako vyžvaní na první dobrou. <laughs> tak to, to bylo jako hodně creepy, to si myslím, že v té agentuře úplně jako nedomysleli z tohohle pohledu. Ale, ale vlastně to tak je. Jako my jako na jednu stranu chceme, aby ty zařízení nám jako pomáhaly, ale jako na druhou stranu jim dáváme obrovské množství informací a v lepším případě dáváme jenom těm zařízení, v horším případě dáváme komukoliv, kdo za ně zaplatí. No mimochodem, já jsem ještě rád u, u těch telefonů a nebudu dneska zmiňovat vůbec žádné značky, teda, ale v, můžeš sledovat, že na těch procesorech neustále roste počet těch grafických jader. A já jsem si říkal vlastně proč jo? Protože mě úplně tolik nezajímá, hrát na tom nějaký hry. Oni vždycky ukazují, co všechno už na tom běží. A já prostě, když něco hraju, tak je to něco ve smyslu nějakého hada nebo něco podobně jako dementního, čím se potřebuju třeba na půl hodiny zabavit v letadle, takže já takový jako a podobné věci tam fakt jako nepotřebuju. Ale myslím si, že ty grafické jádra ty krásně najdou uplatnění právě při výpočtech té, té, umělé inteligence. Ale my se patrně tady chceme ještě dostat k tomu, co zase vypustil, um, vypustila OpenAI, respektive chat GPT, jaký má zase update. A já teda musím říct, že Jasně, už to nejsou takový ty jako vel, velký jako wow updaty, ale jako ten chat GPT je zase dobrý v tom, že ona zahrnuje těma novinkama tak jako pěkně postupně, že každý 14 dní, hmm. každý měsíc jako vyjde něco takového malého, drobného a vlastně to vůbec není špatný a postupně to jako zlepšuje tu uživatelskou zkušenost s celou tou věcí. Takže možná to samozřejmě necháme našemu expertovi Davidovi, aby nám jako zhrnul, co, co, co v tom kanvasu teda máme novýho. Zmínil jsi správně kanvás a taky jsi správně zmínil, že opravdu, já mám pocit, že každý týden přichází nějaká novinka. Hmm. A některý z těch novinek jsou spíš, řekněme, pro programátory. Jo? Třeba oni, podle mě je zajímavý, že oni uvolnili API na to, na to interaktivní hlasové ovládání. To znamená, že to není... Ten klasický přepis hlasu, jako bylo AI Whisper, kde hmm. prostě nahraješ zvuk, ale že prostě přišli s, tou, s tím interaktivním. No, On, on, online, nebo já nevím, jak to říct, on the fly, přepisem hlasu, takže tam ten, ten režim, kdy ty můžeš s tím mluvit, můžeš s můžeš to skočit, nebo on ti může skočit do řeči, že si spolu vykládáte, tak oni vlastně na to uvolně aplíčko, takže to můžou programátoři použít ve svých aplikacích a to může být hodně zajímavé. To je prostě jedna z takových novinek, když se člověk podívá na jejich blog, tak opravdu jako každý týden něco takového přichází. Ale tohle třeba moje maminka vyslovně ocení. No hele, my jsme si tady zrovna minulý týden vykládali <laughs> o tom, jak, s mojí jak maminkou, Mark eh, s tvojí maminkou <laughs> si vykládám každý týden. A Ale my, my spolu jsme si tady vykládali o tom, o té creepy situaci, kdy předváděli eh, jo, jo, jo. Ma, Mark, kdy předváděli jen překlad, a tam přesně chyběla ta interakce, jo. Jo, kdy, kdyby to probíhalo interaktivně. Stále jak skály. Přesně tak. NPCčka. Ano. A no ale to, o čem chceme dneska mluvit, tak to je, ne, nebo o čem dneska to tady vykopneme, tak to je kanvas nebo plát, plátno, které jak představili. V podstatě ono to je poměrně jako zajímavá věc, protože tobě vyskočí vedlejší okno vedle toho četovacího okna. Takže ty, ty máš po levé straně ten čet a po pravé straně máš jako plátno, na kterém můžeš tvořit. Jo? Buď to tam můžeš psát text, nebo pokud programátor, můžeš tam psát kód. A je to speciálně vlastně takový švýcarský nůž i pro programátory. Uh, Lidem to může být trošku známý, protože už asi půl roku něco takového má jejich konkurence, to je Claude, jo. Oni tomu, oni, tomu říkají, oni, oni tomu říkají artefakt, myslím, v tom klódu. Ale je vidět, že, že tím, že oni se inspirovali, přišli s ním teďka, tak to mají jako výrazně vyhytanější, nebo je to, je to výrazně být ambiciozní. Pravda je, že to je pořád v beta režimu a nefunguje to zdaleka, tak úplně dokonale. Ale je to zajímavé, protože když to klasický konverzace, ty tam nahodíš nějaký text a teďka třeba jenom označíš větu a řekneš, tuhle větu mi je přepiš. Nebo označíš odstavec a řekneš, tohle to mi udělej kratší nebo další. Tož se dá dokonce udělat i myší, jo, že prostě táhlem hýbáš a určuješ, jak má mít ten odstavec dlouhý, jak ho má zkrátit nebo prodloužit. Což jsou přesně ty věci, který vlastně nás na to lákal Microsoft, že bude to ve Wordu, láká nás na to Apple, že to budou mít, já jsem řekl to jméno, a jsem říkal, je konec, tak, musíme to celé snad A, celý znač. Znač. a já, já, já se tak snažil, já se tak snažil. Ale snažil jako... ses, je to pravda, je to pravda. Nešlo to Google vynechat. Google to taky, Google to sliboval, řekni Google. Ty. Ok, Google, Google, všichni to slibovali a hlavně ta firma, která, o které nebudeme mluvit už, ne, <laughs> víckrát, ne. tak to slibuje až v nějaký verzi 8.1 a ještě jako ne v češtině a my víme, že nikdy v češtině to nebude. A najednou tady máš prostě OpenAI, který to v té dodal a máš ho teď hned mm. a můžeš to používat v češtině. A byť je to ještě jako hodně nedodělaný a nefunguje to úplně jako skvěle, tak je to, je to tady a je to cool a doporučuju to vyzkoušet všem. Je potřeba mít na to verzi plus, Jo, tu placenou, tak se to klidně na ten jeden měsíc zaplatíte, abyste se to mohli vyzkoušet. Oni teda potom slibují, že by se to mělo dostat i do uh, verze, do, do, do free. Zkoušeli jste to, borci? Já mám ale... jenom free verzi, ale viděl jsem dneska nějaký video, jak to jako Borec používal a já ti to řeknu tak, jak kdybych jako víc pracoval uh, s textem, což úplně nepracuju, protože jsem tam si napíšu teda nějaký scénář na video nebo dobře nějaký poznámky nebo otázky na hosta, ale to si jako fakt jako stále stvořím sám, pak to stejně na streamu, jako říkám trošku jinak, jsou to spíš poznámky, ale kdybych pracoval s textem, nebo kdybych byl programátor, tak to samozřejmě mám zaplacený, protože jako pro tyhle ty segmenty je to fakt jako úplný game changer. Ale díval jsem se dneska na video týpka, který to používal a je to jako moc hezký. Co se týče třeba i už, jenom úprav toho textu, jako udělej mi to delší, udělej mi to kratší, nebo označíš jako jenom už vlastně nějakou část, nějaký ten odstavec a řekneš tohle změně, tady, tady s tímhletím teďka chceme pracovat, nebo udělej mi to, mi čitelnost toho textu, aby to bylo pro uh, typka ze základní školy, nebo pro vysokoškoláka, nebo po, pro postgraduál. Takže jsou tam fakt jako moc pěkné věci, hmm. ale zase, řekl bych spíš, jako my žijeme pořád v takové jako trošku bublině, protože pro běžného člověka, uh, ať jsou ty věci fakt jako hrozně hezký, tak jako běžný člověk to zatím úplně jako nepotřebuje. Hele, a to si právě myslím, víš, my jsme se jsme mnohokrát, že tady zmiňoval uh, nutnost těch uh, integrací, že to začne být mm. užitečné v okamžiku, kdy to bylo integrované. A tady si právě myslím, že k tomu vlastně dochází. Jo? Že oni ti dávají prostředí, které je důvěrně známý. To oni to podstatě z opačné strany, editor, no. ano, no, oni to tam... opačné strany. No. A i co my víme, jo? dneska existuje na webu, ty máš ofisy, dneska máš na webu ten Google dokumenty a co my víme, tohle to může být jako prostě příští Google dokument, který tyhle ty věci bude umět. Takže podle mě jako krok úplně, úplně skvělý. Navíc já jsem takový šťoural, který prostě se kouká, jak to funguje v pozadí, jo? což teda analyzovat, sledovat, jak si vyměňují informace. A je to opravdu zajímavý, tam oni na to vytrénovali nový model, nebo je to upravený model, jmenuje se, jmenuje se zase, zase trošku nějaký Kenmore, jo, GPT Kenmore. Mm. Ta Jeho velikost operuje opět s těma 32 kilo má tokenů, takže on není, není v to jako větší, dokáže pracovat s většíma dokumentama, ale on opravdu vytvoří, jako by má příkazy, kdy vytvoří ten dokument a dokáže opravdu pracovat na úrovni těch jednotlivých věd, takže je tam nějaký ten background, který tohle to dělá. Hmm. Takže to není jenom jako vizuální trik, jo, což, což třeba vizuální trik je to právě u toho klódu. Jo, ten, ten klód to je to jenom vizuální záležitost, ale tady je to opravdu jako dost jiný přístup a jsem, eh, jsem zvědovej, jak, jak to bude, eh, jak se bude vyvíjet, protože to vypadá velice, velice skvěle, velice zajímavě. Ale za mě tohle je takový jako AI 3.0, co se týče uživatelského zážitku. Jo? Za mě AI 1.0, což byla jako klasická ukázka odtržení IT segmentu od zbytku týdletí planety, byla situace, kdy jste s umělou inteligencí komunikovali přes Discord. To to byl jako spolehlivý způsob, jak zajistit, že to nikdo nebude používat a že tam nebude jako vysoká a výpočetní náročnost, protože to bylo něco jako strašlivýho že? Mm. a teď se vám to tam ještě sypalo do toho vlákna s těma jako ostatníma obrázkama a bylo to fakt jako pekelný pak přišla jako AI 2.0, kdy teda už jsme měli to klasický chat GPT kde si myslím, ale že jako zásadní problém pro běžného uživatele je že se jako motá dohromady ten výsledek a, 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 a ta konverzace. To je strašlivě matoucí pro běžného uživatele, protože v ten okamžik vy to musíte v té hlavě jako analyticky oddělovat, co k čemu patří a jak to je. A tohle je ta verze 3.0, kde konečně teda jako máte něco, na čem pracujete a vedle ovládáte ten nástroj, který vám s tím pomáhá. No, a pak už potřebujeme jenom jako verzi 4.0, kdy tohle všechno budeme dělat jako hlasově, přirozeně. To, to, tam, už, tam už chybí kousek, podle mě. A pak to bude jako ready na to, abych to ukázal mojí mamince. Hmm. Jo, a jestli to bude chtít používat nebo ne, to jako nechme stranou, jo? nebo jestli na to najde ten use case, jo? Ale, ale jako dokud nebudeme aspoň v té verzi 4.0, tak, tak si myslím, že jako běžným lidem, to jako bez zaškolení vlastně nemůžete dát jako nástroj, protože oni to, oni to, nedají. Bude to pro ně jako nepřátelský prostředí podobně, jako teď, teď jsme tady zrovna připravovali nějakou výstavku starých počítačů firmy, kterou nebudeme jmenovat a, a, a bylo tam jako textový rozhraní. Já jsem vzpomněl na starý dobrý textový rozhraní, jo. Tak, tak prostě, tak to je, jo. potřebujeme, potřebujeme tu myš, <laughs> která prostě v osmdesátkách zpřístupnila počítače lidem, tak podle mě v případě umělé inteligence to bude hlásno. Ale hmm. je to jenom můj odhad. Já jsem teď vzpomínal na svoje začátky s počítačem trošku jiné souvislosti, ale vlastně to, co my jsme měli poprvé doma na stole, byla nějaká uh, 386, IBM prostě a tak to bylo zajímavé, že já jako dítě, když jsem si chtěl pustit jako nějakou hru, tak jsem musel umět aspoň jako základ toho, jak se dostat do Norton Commandera, nebo tenkrát já jsem měl teda M602. MS -Dosu, no, no, no mm. takže v, to, že v tom MS-DOSu jsem si pustil aspoň tu, já jsem tomu říkal modrá tabulka, tak jsem si pustil modrou tabulku, v té jsem si jako našel hry a v tom, a v tom adresáři hry jsem si našel toho prince a v okamžiku, kdy už jsem psal jako prince megahit, což byl takový ten způsob, jak tam spustit čítování, tak už jsem si v podstatě přišel. <laughs> jako totální hacker, jo? který to prostě s tím, který ten exe soubor jako pustil a moc jsem jako nevěděl, co dělám, ale dokázal jsem si tu hru pustit a pak jsem ji dokázal vypnout, jo? Což Potom s příchodem těch grafických rozhraní a řekl bych, že jakýmsi vrcholem toho grafického rozhraní je v podstatě iPad. Vidím to na svých dětech, kteří prostě ve třech, čtyřech letech jsou naprosto přirozeně schopní prostě ten iPad jako pustit, zapnout si Netflix, na Netflixu si najít tlapkovou patrolu, zapnout to, vypnout to a dokonce už ví, že nějaká jiná pohádka, teď nevím co, ledové království, že je na Disney Channelu, respektive v Disney aplikaci, tak jsou schopni to zhodit, zapnout prostě toho Disneyho a tam najít ledové království. A je úplně fascinující to sledovat, jak, jak je to pro ně už jako přirozený. Takže já si myslím, že díky těmto nástrojům a my je tady vidíme v nějakým jako vlastně prvopočátku, skutečně jako přichází nějaká nová forma interakce s počítačem, kdy se to ještě jako víc vlastně do nás prožere, takže to bude vlastně daleko přirozenější pro další generaci lidí. Jo. A, a přesně, tyhle ty věci, to je mimochodem zajímavý sledovat, jak se, jak se to řekl, že vlastně ten chat GPT na to jde z té druhé strany, kde já jsem říkal, potřebujeme ty integrace těch různých společností, které dneska nebudeme jmenovat, aby to tam jako všechno bylo, aby to bylo ve Wordu, aby to bylo prostě jinde. A je vidět, že oni se ještě vydali tou druhou stranou a řekli, ne, my ten Word přineseme vám z té naší aplikace a hmm. ho, jo, Takže tam bude ještě zajímavé jako sledovat, co tady ten Kleš přinese, protože zároveň to OpenAI vlastně se všema spolupracuje, takže pro ně je to jako business partner. Zároveň ví, že je v pozici, no, kdy. Se kdy hodně... Zrovna Word v situaci, kdy Microsoft je tvůj největší akcionář. To si myslím, že nebude úplně jako. To je, to je sice pravda, ale prostě tam ti lidský hrozí, že jak ten Microsoft, tak jiné společnosti budou chtít vyvinout nějaký svůj model, aby tě odstřihli, aby tě, aby tě katnuly z celého hmm. toho procesu. Takže ty musíš přemýšlet, ano, jako na té biznisové stránce to teďka tady jako nějak funguje, ale jako pojďme rozhodně dělat jako další věci Plán i my za B, sebe no. a uvidíme, no uvidíme, kam co se nám kam rozleze a co se chytne, co budou lidi používat, co budeme schopni monetizovat, jo. Takže super, že vlastně tady vzniká z chatu GPT a to jsem fakt jako úplně nečekal, že se toho pomaličku stává takový hodně, tak, takový Word na, Word na, steroidech. A nejenom Word, ale vlastně ta druhá část, co jsme ještě úplně neprobrali, je to rozhraní pro ty programátory, protože teď už tam je jako, že to označíš a řekneš prostě, tohle mi okomentuj, nebo vysvětli mi, co tady ta část kódu dělá, protože tomu nerozumím a okomentuj mi to, není to správně zakomentovaný. Prostě nebo hmm. víš co, celý mi to překlop do Pythonu, protože já to mám tady napsaný v PHP, nebo něco, jo, takže uh, to, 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 Davide, co to ještě umí ta, ta část pro ty, pro ty vývojáře? Hele, uh, tyhle ty věci samozřejmě já jsem dělal od pradávna v normálním chat GPT, prostě jsem mu tam skopíroval ten kód, dával mm. jsem mu tyhle ty instrukce, ale znamenalo to vždycky, když jsem skopíroval ten kód, tak ho jasně od, oddělit kód a data, jo, takže já jsem tam mm. skopíroval ten kód, uh, uzavřel jsem ho třeba do do oddělovačů, který se používají na GitHubu, kterým on rozumí a potom se napsal tu instrukci. A on je to doplnil. Jo? A teď já jsem mu řekl něco uprav a teď on to zase celý přepisoval od začátku do konce. Teď musel zkontrolovat, jestli on něco nevynechal a tak dále. Takže... Ono to opravdu jako ten zásadní přínos není v jejich funkčnosti, jakoby v těch schopnostech, hmm. ale v tom rozhraní. Že, hmm. že se to nepřepisuje celý, že to vidíš vidíš, okamžitě, co on mění. Prostě ta vizuální, ta, ta UI stránka je úplně někde jinde a ta, ta, je, ta je skvělá. A já jenom tady, jak, jak ty říkal, že, že, že od té doby co jsme tady měli, ty Nortony a tak dále, že jsme ušli obrovský kus cesty. Věř mi, že existují lidé na světě, který ustrnuli u toho Nortona. A já to používám pořád, já ty Jojo. modrý obrazovky mám tady pořád. Vlastně by mě zajímalo, kdyby mi někdo, kdyby mohl napsat do komentářů, jestli existuje ještě někdo, kdo používá třeba Farm Manager, což jsou opravdu jako ty modrý obrazovky. A pro mě jako největší game changer bylo, když jsem zjistil, že ten Norton existuje opravdu jako pro Macbooka, ale to ten Farmanager, ten modrej, prostě ten modrej dosovej, nežádný grafický něco, ale ten starý dosovej existuje a funguje to a můžeš na Macu pouštět aplikace a je to úplná bomba. Tak to je... A to, řek, že takovýhle existuje pro iPad. No, to ani říkat nebudu. <laughs> <To> ani neříkej. <laughs> Dobrá, a tak to jsme probrali ty, ty novinky. A teď v druhé části. Já jsem podniknul tři takové jako strašně zajímavé diskuze o umělé inteligenci, kterým bychom se chtěli věnovat a trošku je rozebrat. Jo. Jedna z nich byla o, o hardwareovým rekordéru Plout a o jeho použití. Druhá byla na FotoFestu v Plzni o tom, jak se na umělou inteligenci dívají fotografové. A třetí, s chodou okolností, jsem byl na přednášce markeťáků pro markeťáky, co ta umělá inteligence dneska jako v praxi znamená, jakoby v marketingu. A je to strašně zajímavé se podívat na to, že máte někde nějaký svět, který se nějak vyvíjí. A vedle máte tu realitu plnou těch obáv, očekávání a, a, a nenaplněných přání, <laughs> abych tak řekl. A tomuhle se budeme věnovat v druhé části tohoto videa. Takže pokud by vás to zajímalo, pojďte za námi na TalkTVCZ nebo na TalkCZ. Tak tak link najdete v popisku a my to tam všechno probereme. A já teda jdu jako první. Nebo uděláme to nějaký kouzlem, uděláme nějaký kouzlem, přesuneme se sem. Udělej nějaký gesto. Tak, jak dělala Princezna Arabella. Like, <sindic> like... <sindic> <sindic>